jede Nady, Nady se svým autíčkem. Už jede Nady, Nady otočí klíčkem. Už jede Nady, Nady volejte hurá. Tak si tu zpívej a tleskej, dnes je šťastný den. Nody je tu, jdem ven. Nody. Příběh o kuželce. V zemi hraček je další nádherný den a Bambulka je připraven si hrát. No tak přines klacek, Bambulko. Co třeba, děti, kdybychom šli někoho navštívit? Třeba našeho kolébavého známého. Hurá! Pospíš si, Skippy! Jsi akorát na řadě, abys stál vpředu! Možná později. Teď právě mám nějakou práci. Ahoj. Co pak je to se Skippym, mami? Ahoj, Skippy, dovolíš mi? Wow! To ti pěkně děkuju. Kdykoliv. Proč si všichni myslí, že kuželky chtějí dělat jen tohle? Padat na zem! Dobrý odraz, míčku. Ahoj, Skippy, jak se máš? Ahoj, Nody. Ujde to. Ujde to? No, určitě se budeš cítit lépe, až tě schodím. Ne, já nechci spadnout. Myslel jsem, že všechny kuželky mají padání na zem rády. Nebo se snad mýlím? Já ano, totiž oni mají. Chci říct, proč by kuželky měly dělat to samé? Proč by nemohly dělat něco jiného? Jako co, Skippy? Pěstovat kytky? Šplhat na stromy? Sledovat ptáky? No, třeba péct bobulové dortíky. To je něco jiného, než padat na zem, že? To rozhodně. Zkus si to. Každý z nás je jiný, to je v pořádku. Co nás odlišuje, to mění každý den. Máme jiné rodiny, jinak se jmenujem. Každý z nás je jiný a přece stejný. Vidíš, Nody, já vím, že se nám nebude moje rodina zlobit, když nebudu chtít pořád padat. Prostě jim to řekni, Skippy, oni to pochopí. Tím si nejsem tak úplně jistý. Jasně, že pochopí, Skippy, tak pojď. Dobrý den, paní. Co pak to děláš, mami? Šš, zařeď se, Skippy, ty také, Nody. Tak dobře, děti, víte, co máte dělat. Co je tady za problém? Pradada! Pradada! Koukejte s tím přestat! Dobrá práce!
se, děti. A Nody. Teď není vhodná doba na hry, paní Kuželková. Jsem zaneprázdněn svojí službou policisty. Promiňte, co pak máte na práci, pane Poldo? Dina mě požádala, abych ochutnal čerstvě upečené koláčky, které napekla. Musím si tam pospíšit. Když je řeč o napečených koláčkách, do toho, Skipy. To nemohu. Co se děje, Skipy? Řekni mi to. No tak, Skipy, řekni, co jsi řekl mně. No, jde jen o to, že se prostě necítím na to, abych padal. Co? Nechceš mi snad říct, že tě přestalo bavit padat? Kuželka neví, co zbožňuje padat. O tom není žádný debat. Jasně, samozřejmě. Chtěl jsem jen říct, že tak nějak nemám náladu na padání tím starým způsobem. No tak, proč to neřekneš rovnou, Skipy? Děti, schromážděte všechny kuželky. Připravíme se na náš vůbec největší pád. To zaručeně Skipy mu vylepší náladu. Ano, mami! Skipy, musíš se naučit prosazovat myšlenku. Já jim to řeknu, Nody. Někdy. Tak pojď, Skipy! Jsme připravené, Bambulko! Pojď! Už jde. Připravit. Pozor. Moje koláčky jsou tak dobré, že vás to úplně porazí, pane Poldo. To bude chtít více než koláček, aby mě něco porazilo. Já to říkala. Víš určitě, že to chceš udělat? Všechny kuželky by se naštvaly, kdybych to neudělal. Skipy nespadl! Náš velký hrdý padne k ničemu! Ach jo, co se děje, miláčku? Řekni jim, co jsi řekl mně. O co jde, Skipy? Co se stalo? Já chci dělat něco jiného, než celou dobu padat na zem. Oh, opravdu? A co? No, já chci péct koláčky. Péct koláčky? Ach ne! Skipy už s námi nechce padat na zem! Ne, já zbožňuju padání, opravdu. Já jenom... Že není nic špatného dělat více věcí. Že ano, paní? Asi ano. Vlastně já jsem také vždycky chtěla upéct koláčky. Když na to přijde, vždycky jsem chtěl dokončit své vlastní věty. A pouštět draka. A já se chci naučit chodit po rukou jako pan klaun. Myslíš tedy, že je to v pořádku, abych upekl koláčky? Myslím, že je to báječný nápad. Ty bobulové koláčky, co si upekl, jsou moc dobré. To bych řekl. Skvělé. Měl jsi pravdu, Nody. Naučit se prosadit si své zájmy je dobrá věc. Mám z toho takovou radost, že bych mohl, padnout na zem. O!
Na českém znění spolupracovali Pavel Dittert, Vladimír Fischer, Radovan Vaculík, Roman Hájek, Bohuslav Kalva, Dagmar Čárová, Pavlína Dittertová, Martin Kolár, Marcela Kyselová, Zdeněk Vencel, Ivana Buková, Tomáš Materna, Helena Bendová, Michal Kraus, Helena Dittertová. Pro Minimax vyrobila Digimedia v roce 2005.